No, závěr roku 2020 pro mě nebyl nijak význačný ani moc divoký, ale v podstatě nevybočuje z řady těch předchozích silvestrů. Já jsem nikdy nechodila po ulicích, neodpalovala jsem petardy, neslavila jsem nijak bujaře, takže nuda jako každý rok. No, nadšená. Já nemám teď moc příležitostí vůbec opustit faru, kde jsem zavřená s knihami a kde si povídáme s Bohem, tak jsem to pozvání přijala moc ráda. No, určitě se zeptá, jestli už jsem sehnala manžela. To tak očekávám a možná na spoustu dalších věcí, které mi nebudou úplně příjemné. Uvidíme. No, mě by docela zajímalo, jestli se dotýká v tom současném stavu té naší společnosti i nějakého duchovního rozměru toho našeho bytí. Já jsem se dívala na pár pořadů, který vedl s mými kolegy, se Sandrou Silnou a s Filipem Sedlákem a konec konců i s naším bývalým patriarchou Janem Švarcem, kde se dotýkali i těch otázek víry a byl v tom trošku jako slon v porcelánu, tak by mě zajímalo, jestli v tom nějak pokročil. Je mi zima, na trému já moc netrpím. Já jsem zodpovědná před těmi natáčeními, protože nezastupuju jenom sebe jako Martinu Viktorii, ale i celou církev Československou husickou. Tak mám spíš obavu v tom smyslu, abych ji neudělala ostudu a konec konců i Pánu Bohu a všem věřícím lidem. Děkuji vám za předtím. Děkuji.